Nazdar nerdi a nadšenci do Star Wars. Dneska bych se s vámi rád podíval na jednu nesrovnalost nebo možná záhadu, která nám vznikla mezi originální a prequelovou trilogií Star Wars. Jedná se o něco, co určitě vám stejně jako mě dlouhé roky vrtalo hlavou. Proč si Obi-Wan nepamatuje v epizodě 4 Nová naděje R2-D2 a C-3PO? To se pokusím odhalit a možná i vysvětlit v dnešním videu. V epizodě 4 Obi-Wan řekne, že neměl robota, pokud se nemýlí. Neměl jsem robota, pokud se nemýlím. Zajímavé. Avšak nepamatoval by si Obi-Wan Artu po tolika společných misích, co spolu zažili během prequelové trilogie a klonových válek? R2! No tak zákulisní vysvětlení je teoreticky dost snadné. George Lucas si hold nedával tak velký pozor při psaní scénářů na prequely a chtěl jenom vzdát hold vůči těm starým postavám z originální trilogie. A prostě 100% si nekontroloval, co jak sedí do původní trilogie. A tak vznikla hromada nesouvislostí a nesrovnalostí. Jakože Obi-Wan říká, že Jediové byli ochránci míru republiky po tisíce generací a v prequelech zazní, že po tisíc let, což je docela rozdíl. Dále tu máme, že si v originální trilogii v epizodě 6 Leia pamatuje Padmé, ale v prequelech se narodila stejně jako Luke v ten samý den, kdy Padmé zemřela při porodu, což je blbost, aby si to pamatovala. Ano, dá se to omluvit sílou a podobnýma věcma, ale chápete, že jsou to dost velké nesrovnalosti, na které musíte hledat nějaké výmluvy. Holt George si mohl trochu lépe pohlídat při psaní scénářů, co tam přesně píše a jak to zapadá do jeho původní trilogie, nebo si měl najmout někoho, kdo mu to pohlídá. V prequelové trilogii prostě chtěl udělat jenom nějaký vzdání holt těmto postavám a dát jim nějaký zajímavý původ, jak už R2-D2, tak C-3PO, i když vlastně v této trilogii vůbec nemuseli být. A ve výsledku to prostě skončilo tak trochu podivně, jelikož jsme se dozvěděli, že C-3PO vytvořil jeden z největších záporáků galaxie, který dokonce i vlastnil R2-D2, což jsou droidi, který potom pomáhají proti povstání a celkově to zmenšuje tu galaxii, když prostě vidíte, jak se všechno točí okolo těchto droidů. George Lucas tady tyhle postavy do prequelu napsal tak, bez toho aniž by si uvědomoval, jakou roli nebo jaké scény tito droidi sdílí s jednotlivými herci v originální trilogii. Avšak určitě se najde i lorové vysvětlení, které tohle záplatově tak nějak vysvětluje a upravuje nebo nám dává nějaký důvod, proč to tak bylo, aby to dávalo smysl v rámci tohoto světa. A teď se zkusíme podívat, jestli něco takového najdeme. Jak jistě víte, Obi-Wan to neměl vůbec snadné. Několik desítek let před epizodou 4 nejdříve byl zrazen klony, kterým důvěřoval a bojoval po jejich boku roky během klonových válek, potom zjistil, že většina jeho bratrů a přátel z řádu Jediů byla povražděna a jako třešničku na dortu se musel utkat se svým učedníkem, kterého od dětství trénoval, miloval a považoval ho za bratra. Tento duel završilo to, že Anakinovi byl nucen odříznout končetiny a musel jej sledovat, jak pomalu je upalován k smrti. Po této traumatické události se Obi-Wan stejně jako Yoda uchýlil do vyhnanství. Obi-Wan se uchýlil konkrétně na Tatooine, kde zanechal výchovu Luka, Anakinova syna, Owenu Larsovi, což byl jeho nevlastní strýček, a jeho ženě. Obi-Wan tedy 20 let střežil Luka na Tatooineu, kde díky nehostinným podmínkám opravdu výrazně zestárl. Jeho cíl bylo z Luka udělat rytíře Jedi a k tomu se začalo postupně schylovat, když se konečně na scéně objevil R2-D2. Avšak jak jsme už říkali v tomto videu, zdálo se, že si Obi-Wan R2 absolutně nepamatuje. Mohl tedy na droida zapomenout? Nikoliv. Starší Obi-Wan měl ve zvyku říkat pravdu tak, aby reálná skutečnost zůstala skrytá. Například si vzpomeňte, co řekl Lukovi o jeho otci, o Anakinovi. Mladý Jedi jménem Darth Vader pod vlivem temných sil zradil přátele. On zradil a zavraždil tvého otce. Nakonec však, když Luke zjistil pravdu, Obi-Wan mu řekl: Řekl jsem ti tedy pravdu. Z jistého pohledu na věc. Takže pro Obi-Wana to nebyla lež, ale pravda z jistého pohledu na věc. A to samé se dá vztáhnout i na jeho setkání s R2-D2. On opravdu, Obi-Wan, neměl nikdy robota, teda aspoň ne, R2-D2 nebyl nikdy jeho robot. Jo, chudák R4, hoďte pro něj F do komentářů. Obi-Wan nechtěl strhávat pozornost na sebe ani svoji minulost s R2, ale spíš na to, co bylo jeho cílem, udělat z Luka rytíře Jedi. Ovšem více nám o této záhadě je odhaleno v kanonické knize The Princess, The Scoundrel and The Farm Boy, kde jsme dostali i odpověď a potvrzení této teorie, kterou jsem tu tak nějak rozebral.
Jelikož kniha nebyla přeložena do češtiny, tak ji zde volně přeložím a budu ji dost parafrázovat. Prakticky je v knize popsaná scéna z Millennium Falcon z epizody 4, kde Luke trénuje se světelným mečem. Je nám tu popsáno, jak Han vidí Luka se plně koncentrovat, zatímco k Obi-Wanovi po jeho boku přijede R2-D2. Obi-Wan se v tu chvíli k němu nakloní a potichu mu zašeptá. I pro mě je potěšení s tebou opět cestovat, starý příteli. Han to slyšel tak nejasně, že si sám nebyl jistý, zda tomu rozuměl nebo slyšel správně. A tohle je tedy kanonické vysvětlení této nesrovnalosti. Obi-Wan si R2-D2 i C-3PO opravdu pamatoval, jenom to pro něj nebylo podstatné v ten daný moment rozebírat a pravděpodobně to chtěl nechat ukryté před Lukem, aby zanechal i ty informace, že tito droidi patřili i Lukově otci. Možná, že se v novém seriálu Kenobi, který vyjde na Disney+, někdy pravděpodobně asi v příštím roce, dozvíme nějaké další informace, které by nám k tomuhle mohly podat nějaké jiné nebo zajímavější vysvětlení. Každopádně dejte mi vědět, co si o tomto myslíte vy, jestli to pro vás dává smysl a jestli se vám tohle video líbilo, tak zanechejte like. A dejte mi vědět, jak se vám líbí tento koncept menších vysvětlení ze světa Star Wars u tady těch různých nesrovnalostí, které třeba mě jako klukovi dlouhé roky vrtaly hlavou. Nakonec děkuji všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně a přeju vám krásný zbytek dne. Mějte se a uvidíme se někdy příště. Zdarec!